Předevčírem jsme dovezli do nové expozice pár vider říčních. Říkám, je to teprve 2 dny, co jsou tady, takže teprve okoukávají okolí, jsou takové bojácné, spoustu času ještě tráví ukrytu. Dnes poprvé na krmení, když jsem je vyhnal ven, tak plavali v bazéně a vzali si už i z ruky kuřátko. Myslím si, že za pár dní už by mohly být aklimatizované a už by mohly být zvyklé. Obě dvě jsou uměle odchované, takže jsou na člověka zvyklé a tím pádem si myslím, že bude krmení jejich poměrně atraktivní pro návštěvníky. Tenhle výběh slavnostně otevřeme v sobotu 3. září kolem 3. hodiny odpoledne na Den adoptivních rodičů, což ovšem neznamená, že by se nemohli přijít podívat i ostatní návštěvníci z řad široké veřejnosti.